našmoulat, nechat to, teď už jsem vám jí vzal celou, protože jsme viděli rozdíl. Pak ještě si pohrát s těma jako ta pasta je taková první, vidíte tady zase, jo? Ano. To už prostě ten chrom tam není, to už je jenom niklová vrstva. Ono totiž, já bych řekl jednu věc, jo, tohle je problém. Když se pod to udělá málo podkladu, tak ono jako ta nikl prostě vyžírá tu vrchní vrstvu, jo. Já si myslím, že toto je ještě originál. Ale jinak radil bych vám, kupte si rezistín nebo nějaký vosk a tohle zalejte. Víš co, jedině znovu, aby to nešlo vevnitřku, protože já nepomůžu s vnitřkem, jo. Nebo pomůžu, ale pohodě. Tak to bude dobré toto. Jo, helejte. Člověk pohraje s tím takým skutečkem. Když je tady necháte, tak já je po chvíli budu dělat vždycky. Dobré, já to teď nechám, tak já tu vezmu. Takhle podívejte, jenom jsem však do toho znaku. Ale jako nikdy neuděláme, zastavíme chromu nové. Ale žijte v jedné věci, jo. Takhle když to uděláte, vydrží to při údržbě 15-20 let. Ano. A když tam dáte nový chrom, tak ten nový chrom dneska, když vám potom kyanurovou nikdo nedá, ten nikdo tam není, všetce je na vrstvách. Tenhle starý strův vám tvrdí, že vydrží po rozleštění víc než nový. To se ti donese tu škodobáčku, to je šorigoška. To už jsme tadyhle dělali, no. To už jsem tady montoval kolem na motorku, tak mi to tak, No, já mám to problém, když mám motorka. Sice motorku mám zakrytou pod plachtu, víš, ale ta plachta pod tím drží a nedrží a už vidím, že od šrubka, jak mám... Jo, to je ono, ano, to je přesně ono. Tam už to začíná. No a to je potřeba touhle pastou musím to zaleštit. Tak, musím to jít přesně to spravit. Ale jako chlapi, ta pasta stojí nic. Jo, a prostě zachráníte, jako za 8 € v Galvanovně nic nepořídíte. Ne. To vám neotevřou vrata. Jo, a když tam vidíte, tak ten rozdíl je patrný. Jo, tohle uděláme taky, to ti takové rozleště. Já jsem mu schválně zebral bez toho, že by se mu čímkoliv vykutril. Tak jak jsem mu našel, to tady byli chlapi, že nepůjde tadyhle ta res, jo. Takže i tu res sundávám pomalonku. Ano, však to je to, aby jsme měl vzorku, nech to vyšukáš, nech to víme pro Dobré, Peťo. Nechám to tady. Ano. Nechte to tady, já se tomu po chvilkách budu věnovat. Existuje postup v podstatě u mě, jo. Takže hele, když to budete dělat, já mám takovýhle obyčejný kus železa. První hrubování, řekněme, já jsem tam dal 150, jede se v násobkách. Buď 120 nebo 150, pak další krok 240, 320 a pak je volba 400 nebo 500. Hrubost. Takže já dal 150, v další kroku pojedu, jsem si připravil 220 a pak tady mám připravenou 320 a 500. Jo? Takže prvně jedem na sucho, že já to zapnu, mám takovou mini brusku. Ale platí ještě jedno pravidlo. Nikdy ne takhle. Vždycky byste měli mít ten úhel zhruba v tomhle duchu. Jo, když to dáte takhle, vyrazí vám to z ruky. A brousí se od prostředka, je to nezvyklý, ale od prostředka kraje se dělají úplně na konec. Když to bude třeba blatník a začnete krajema, uděláte si z toho žiletku. Ten kraj se úplně rozsype, takže kraj se dělá až na konec, jo? Takže já začnu tadyhle kouskem. Uvidíme, jak ta barva půjde dobře nebo nepůjde dobře sundávat. To, už tam něco vylejzá. V podstatě už se to vykresluje. Jinak řemeslo špinavý, prašný. Jo. Jinak tohle musí všecko pryč. Tahle ta struktura, ono je to teda odlitek, takže nevím, nakolik se mi tohleto povede dostat pryč, ale budu se každopádně snažit. To už to leze pryč.
Takže takhle mám zhruba odhrubováno, nemělo by tam být vidět žádný vady. Takhle teda ještě trošku jsou, ale řekněme, že budeme spokojení. Brousí se prostě tak dlouho, než zmizí úplně všechny vady. Nesmí tam být nic, musíte vidět jenom čistý brus, takže já to ještě trošku vemu. Říkám, tady to je bohužel porézní, jo, takže je to trošku problém. No. Tak. Máme ohrubováno. Šmirdu dolů, beru si rukavice, protože teď už to bude trošku víc topit. A tohle byla jediná operace, která se dělá na sucho. Všechno další je potřeba mazat. To znamená, prostě ten kotouč nesmí jet, aniž by neměl brusivo. Jakmile to porušíte, tak si ten povrch přitvrdíte. Každý materiál umí trošku zakalit. Sice se tvrdí, že není každý materiál kalitelný, ale stvrdne. Speciálně co nejde brousit, nebo na co pozor, výpalky. Když je to pálený laserem, tvrdý neskutečně. Se jenom šahnout a najít brusivo. Tak, použijeme pastu, která nemá brusný zrna. To je jenom lůj, čistý. Takže natáhnu. A převedu to, tohle už se nepřejíždí tak tragicky, to už prostě jde poměrně svižně. A všimněte si, že ten lůj musí takhle krásně téct, jo. Tak, povrch se změnil a je potřeba vidět to, začíná se lesknout a vady v tom žádný nevidím. Jo, takže můžeme dát další krok. A já tam dám 320. Zase u 320, opět nesmíte jí vzít na sucho, vemete-li na sucho, naděláte si strašně problém. Nehledě k tomu, když dáte brusivo, dáte lůj, tak ten lůj zabezpečí, že to teplo z tohohle jde do té podložky a odvětrává. Když pojedete na sucho, tohle bych za chvilinku neudržel v ruce. Jo, pořád tím chladím. Jo, jinak je dobrý křižovat. Vždycky jet křížem a podívat se a musím vidět jenom tu stopu, která je aktuální, kterou dělám. To znamená, teď tam vidím takhle ty půlvlnky a nesmím tam vidět ty příčiny. Když tam ostanou špatně, ostali, tak se vracím o krok zpátky. Jo, čili furt krokujete. Jo, když tam proleze vlna z předchozího kroku, tak musím buď se vrátit, anebo to místo zkusit opravit tímhle způsobem. Tak, mám? Tak a jdeme do finále. Finále a tip. Já dám 500, mám si dobré zkušenosti. Přilepíte si 500 krásně. A to už ne. To už právě ne. A teď to je takový můj zlepšováček, který vám prozradím. Poslední krok dáte tu pastu, kterou budete v následujícím kroce leštit. Platí to pro všechny kovy. To znamená, já tam mám 500, pojedu černou, dal jsem si černou pastu, tohle to je Black Max, anglický. Takže jsem si ji tam trošku nanes a teď už jedu blackem a normálně už ten povrch tahnu do finále, jo. Je to horký a není to tak hrozný, jo. Tohle se docela ještě chladí. Jinak je dobrý, když pojedete droboť, tak si rozleštit víc součástek naráz a střídat je. Jedna chladne, druhou leštím. Jo, a tou 500 se jede poměrně dlouho.
A vždycky ví, jak si s tím pohýbat. Já tam teda vidím stopy potom lití, ale prostě, jo, těch se zbavit. Bude na hlub. V podstatě to už bychom tady brousili strašnou dobu. Tak, jdeme do finále. Vyhodíme unašeč, dá se tam hadrovej. Já teda bych doporučil dát tam buď sisál, anebo technickou. Já tady teda mám načatý kaliko, v nouzi to s ním jde taky. Nechce se mi zase, nebo takhle nepobral jsem si úplně všechny kotouče, protože prostě nějak jsme to už improvizovali. Nezvládali, no, protože měla být jiná bluzka ještě původně, ale prostě nejde dodávka, takže tak. Zapneme černou, na železo vždy černou. Nanesem a jedeme. Tady vždycky zase platí pravidlo s tím otáčem. No. A je to hotový. Můžete chromovat. Jo, teď by se to už jenom očistilo. V podstatě proto jsou vhodné látkové rukavice. Jo. Nesmí tam být vidět žádná stopa od brusu. Tohle třeba jsou vady, které jsou strukturální, to bych musel jít hloubš. Ale nesmí tam takhle, když se... Klidně si to vemte do ruky a vám dám rukavici. Tak, aby stydnou. Proč? Ta rukavice to vydrží. Teď dej mi to na kameru. Já počkej. Jo? Takže v podstatě tímhle stylem není to nic světoborného. Na slunko, tady hore na slunko, tak. Tak. Jo, to jemnonký česání, co je tam vidět, není na závadu. To jsou stopy brusiva po lešticím kotouči. Kdybyste se jich chtěl zbavit, tak ještě to umíme tou pastou na chrom. Ale je to zbytečný, jdeme do galvanovny, takhle je to dostačující. Jo, takže finta, ohrubovat na sucho, libovolným způsobem. A pak každý další krok mažete šlojem. A poslední krok mažete v podstatě je tou pastou, kterou budete v následujícím kroce leště. To znamená, jestliže budete dělat hliník, pak mažete bílou pastou, jestliže budete dělat železo, mažete černou pastou, pokud to bude verez, mažete zelenou pastou. Jo? Takže zhruba tak. Věra na tom není vůbec žádná. Děkujeme. Ale kdyby cokoliv, koukněte na stránky, mám tam postupy po stažení, je to zadarmo. Ještě nám povězte do kamery ty stránky, jak jsou. Stránky jsou www.chromtechnik.cz. Super, děkujeme. Jo? Tak, nech se tam dát.